Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobočekny, fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky v další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobot. Vítám vás na mapě Ontario, sezóna 9 a my tady s eFox pokračujeme v plnění úkolů. A sice v minulé epizodě jsme dali dohromady všechny, nebo zkompletovali jsme všechny zásobárny vody, takže máme všechny 4 zásobárny vody tady zprovozněný. Udělali jsme i opravu vodojemu jedničky. Mysleli jsme si, že se nám tam napumpuje voda, tak to se nám nestalo. Vlastně furt se ženeme za tím úkolem, když se podíváme, chtěli bychom udělat hašení požáru ve skladu. Jo? To znamená, máme uhasit tady to 1, 2, 3, celkem 3 požáry. Chtěli bychom to vozit tady z tohoto vodojemu, nebo to je zásobárny vody. Mysleli jsme si, že když dáme všechny zásobárny dohromady a pustíme tady vodojem, že se nám to naplní a že budeme moct teda hasit. To se zatím nestalo. Další varianta teda je, že jsme ještě si říkali, jestli teda nemusíme toto naplnit. No a dneska teda naplníme tady tu zásobárnu. Vezmeme to tady z toho vodojemu, to není zase tak daleko, to je kousek, takže tady to vezmeme, doplníme a zase uvidíme, co se stane. Takže my jsme tady u nádraží. Kam jedeš, prosím tě? My jsme tady u nádraží. Máš dotankovaný teda? Mám dotankovaný, ještě tam je 600 litrů, ty máš na autě 400. Hele, tak... Tak já ti uhnu a můžeš dotankovat ty cisterny malý. A nemusíš jezdit s tím autem. A musíš se tam nějak... Ne, já jsem to auto nechal cestou, jakoby, jo, ale v pohodě, dotankuju si to tady, to se bude hodit. 600. Je, a já teďka, ale... No to se možná musíš vrátit, že? To vypadá, jak kdybych tam projela, myslíš, že to projedu? Ten plup ten terénní cisterna, já mám v terénní cisterně ještě... Jo, teď já jsem blbec, teď já jsem koukal, jo, v pohodě. Co říkáš? Že ten plutek projedu, takže se vracet nemusím. Jo, projedeš, takže já bych ho měl projet taky. Tak, a jedeme teda... Tak, jak jsme sem jezdili, no. Takže tady má dolů. Tady přes tu tvoji Tatru, která stojí přesně v cestě. Jo. Ne, ta nestojí v cestě, ta stojí tam mimo, neboj. Jeď rovně, podél trati. Ty jsi tam nechala ten návěs? Ne. Nechala, vůbec nevím, o čem mluvíš. Já ho mám připojený celou dobu. OK. Tak. To je nějak. Co to teda? Jo, dobrý. Tak, teď kudy máš to tady přejela přes ty šutry. Tam je krok pravá. Jo, pěkně ti to skotačí. Ale tady bych... Já jsem tady... Je linudy určitě. No ale tady ma to taky dáš, jako. Jo, dobrý. Já to asi neberu úplně nejlepší cestou. Ale taky se to dá. No hele, a my vlastně, až naplníme tady toto, tak to budeme mít na dvě ty zásobárny vody. Jako doufám, že nemáme zaplnit všecky. Teď je otázka, jestli to je fakt, jestli jsou naše domněnky správný, že tu vodu z té zásobárny dostaneš stejným stylem, jak když opravíš auto a tak ho potom dostaneš a můžeš s ním jezdit. Tak jestli to bude fungovat tak, že pak tam ta voda furt bude, anebo jestli z ní budeš moct vždycky vyčerpat jenom to, co tam navozíš, a fakt to bude tak, že když ho budeš chtít bod tam vozit, že tam musíš navozit. No hele, když to bude tak... To je krávovina. Hele, přesně tak, jo. Takže my uděláme jedno. My vezmeme ty cisterny, zavrátíme se na zásobárnu číslo 4, uvidíme, co se stane, když ho naplníme, a pak se rozmyslíme. Pak uvidíš, co se stane. A pak se rozmyslíme. Tam vybereš bod. Odbočíme doprava, natankujeme a zpátky pojedeme tou cestou, kterou jsme jeli jako 100krát. Jo, to je... Pozor, teď jsem to jako trošku víc sklopil, stočil. Tady je vody dost, furt, jo, to je důležitý. Tak,
tady se musí člověk natáčet hodně, hodně. Ty krásovce. Dobro. Vytočíš se? Jo. Tak počkej. Dobro. Tak, můžeš si natankovat. Já tady počkám a pojedu zase první a já pojedu druhý. Pičpantík. Tak. Lups. Zapnu si majáky. Já tady čekám, tak můžeš jet. Já už jedu. Já už mám jenom 224 litrů, čověče. Já taky. Jo? Mhm. No, my jsme tam hodně... A tam je ta Tatra, takže to je dobrý, že tam si budeme moct jako dotankovat. Mhm. Před tím bagrem nebo za tím bagrem? Dobro, za tím, že? Za tím bagrem, jo. Za tím bagrem je to doleva. A pak hnedka zase to. Tyjo, teď jsem to... Zase jsi mi to vypojil. Já jsem tě žduchl teďka, no. Ty mě vždycky žduchneš a vypojíš mi cisternu. Tak. Tak, jedem. Tyjo, tam dobře ti to... A pozor, pozor, teď to málem vypadalo, že to úplně... To, že si ti to převrátí. No. Tak já počkám, až tam projedeš. Dobro. Ten strom tady dole vyložený. Jo, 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 to je jako, kdyby to bylo v reálu, tak samozřejmě vyskočí ti řidiči a porazují si ho, jo, ale... Takhle, on asi nikdo nečekal, že tady má někdo bude jezdit tak, jak my jezdíme. Když jedeš normálně po té cestě, tak... On ten strom asi nezavazí. On zavazí on tady z vrchu, když jedeš z toho potoku. Právě. Tak, jede ti to nebo nejede? Jo, pomalu. Dobrý. Tak jedem. Tady zase přes to háčko si můžeš jet. Pojedem rychlejc. Tak. Já mám 200... No 218, já jsem tam měl 244, teď mám 218 litrů. Tady už to bude v pohodě. Hele, tady už to bude v pohodě, jsme tam za chvíli, tu cestu známe. Jeden, druhý brod, na kopec, kopce, pod kopcem doleva a jsme tam. Ale já si myslím, že se nic nestane a že to prostě, jestli to má fungovat, tak zase budou chtít, aby jsme to navezli do všech, jako tutově. To je prostě, a ta se zhravej teda. Nebo to fakt funguje jenom jako zásobárna, že... No tak prostě, pak to nedává samozřejmě, ale to stavení vůbec žádný smysl, proč by si tam jako schovávala vodu. No. Nebo aspoň podle mě to prostě nedává smysl jako potom.
budeš dotankovávat, ne? Ale asi v té Tatry, protože jinak si nedotankuju. Tak jenom z Tatry. Jo, ty musíš... Ale když musíš, si musím dotankovat... Musíš do Tatry, abych si dotankovala... Z toho. Z té nádrže, z té cisterny. Musím taky do Tatry. Dotankovat. Počkej, tak. Nosič nafty Tatra, dali nám hor. Tak, teďka vyměnit auto. A jedu. Jedem. Zase jsem ti to vypl. Já vypl, no. Teď jsem tě aj předjel. Tak jsi zvědavej. Co se stane, až to tam naplníme? No nic. Bude to tam plně stejný, to je mi jasný. Na prd to je. Tak. Já se za chvíli tam, už to vidím. Tady. Jako... My než to tady zprovozníme, tak ten les fakt jako zhoří. Není možný toto. Ty sem ani nenajížděj. Já zkusím, co se stane, když tady s tím tam přijedu a uvidíme, co bude. Tak. No, takže v tomto jako sice voda je, ale... Ale nemyslím si, že to, že by se s tím něco dalo dělat. Prostě to asi jenom fakt sem navezeš a můžeš to rozvážet. Když zase v těch vodojemech je napsaný, že není omezená ta voda, že tam je pořád. Tady máš napsaný, že tam může být. No, jasně. To fakt bude jenom fungovat jenom jako zásoba. Hele, jeď s tím dalším na ten další vodojem. Něco, ne? Jo, 200 litrů. Hele, já tu cisternu tady nechám. My bychom s tím samozřejmě mohli začít hasit ty požáry, jo. Jako. Protože... Jeď... Hele, Bičko, počkej, já popřemýšlím. Víš co? Uděláme to jinak. My bychom fakt jako s tím mohli začít hasit ty požáry a vykašlet se na to. Na ty vodojemy. Já nevím, jak je zprovoznit teda, jo, ale my máme v sobě teďka 7400 litrů, jo, a... Hele, tady v tom vodojemu už je voda. Kolik? Všechno. 3700? 600 nebo kolik. Jo. 3500. Tady jsem skočila u toho druhého vodojemu, když se podíváš Vidím, kde seš, jo. Tak já jdu tady do toho. Ale zprovoznil se jenom Ne, vydrž. Dva. Kde je ten třetí? Počkej, já se podívám. Vydrž. Tady není.
kde jsou já. Já jsem teďka u vodojemu číslo, myslím si, že 2. Ty ho máš bílej, ten vodojem. Máš tam skladovací zóna 3000? Ne. Nemám. Tady, jak stojím v tom Day Hornovi, tak tam voda je v tom vodojemu. Ale... Počkej, já se podívám do něho, vydrž. Kde seš, tak mě uhni. Jo. Jo, fakt tam je. Tak, a teď je otázka, proč není tady v tom druhým? Tak, já jsem si do Day Hornu napumpoval, tady 1300 zbylo. Teď se podívám, co se stalo tady v tomto. Jo, tady hele, to je pro oba dva úplně stejný. To je prostě, to je v obou dvou těch vodojemech je těch 3500, já jsem z toho jednoho natankoval 1300 a z toho druhého to taky ubil. Takže to je jako je objem obou dvou vodojemů dohromady. Jo. Třetí a čtvrtý má dohromady 3500 litrů. Takže ty teďka, když to tam dáš... jsem to tam dala, tak je voda v obou dvou vodojemech dalších. Tak já se podívám do toho druhého. Jo, je tady. Ale když to tady natankujeme, tak... takže tím se dá posílat jako... rozvezli jsme si vodu, takže máme vodu tady v tomto vodojemu, kam jsme navezli 3700 litrů. Tím se nám... vlastně zjistili jsme, že tady těch 3700 litrů je společných pro tyto dva vodojemy. Tento červený a tento bílej. A když tady natankuju 2200 litrů do auta, tak to zmizne v obou dvou. To znamená, pro tyto dva vodojemy je pro nás teďka společná voda 3700 litrů, který jsme tam dovezli v tom tahači. A proto to je společná voda z druhého tahače. Ale není to žádným způsobem propojený. Když tady natankuju, já jsem vlastně tady natankoval. V tomto vodojemu jsem natankoval 2200 litrů do Day Longhorna a zůstalo 1300 ve vodojemu. A když se podívám tady na tento vodojem, nebo to není vodojem, to je zásobárna vody, OK, tak tady mám taky jenom 1300. Jo? A když se vrátím zpátky zase tady do tohoto, do toho Day Longhorna a doplním tu vodu do toho vodojemu a vrátím se zpátky na tento vodojem, tak tady bude 1300, tak tady bude 3000, já nevím kolik tam bylo, 500 litrů. 3500 litrů tam je. Takže pro ty dvě zásobárny vodu je vždycky ta cisterna, co jsme tam dovezli, společná. A stejně tak je to vlastně i pro tady, kam to dovezla ta E-Fox, tak pro tady tyto dva. Dál jsme s tím nehnuli. Pokud máte nějaký nápady nebo víte, tak určitě můžete napsat. Jsem zvědavej. Nicméně pro to, aby jsme mohli plnit úkol hašení požáru ve skladu, tak vlastně nemá smysl, jako jsem na ty vodojem, jo. Tady se to teda jmenuje vodojem. Teď jako, už se jo. To jmenuje vodojem, protože už je to tam voda. A jo. Ty jsi to odtankoval z toho auta? Jo. Jo. No, takže z těch vodojemů se nedá jako nic hasit pořádně, jo. Protože v tom je 3500 litrů a na uhašení jednoho požáru je potřeba 4400, no. To je jako, kdyby to bylo někde tady na druhé straně, nebo já nevím, prostě jsem to nepochopil, hele, vůbec jsem to nepochopil, ani proč jsou už bílej a červený. Dobrý, pro dnešek je to všecko, trošku jsem z toho zklamaný, musím říct, že to nefunguje, ale uvidíme, třeba jenom nevíme správně, jak to má fungovat a napíšete nám do komentářů, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando.